Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Posouváme se dál v recenzích nových strojů v linii na čínský desítkový tank 121. No a recenzovali jsme si typa T-34 a asi si kladete otázku, proč není recenze na typa 58. Je to jednoduchý, recenze na 34 jedničku mi přijde důležitější, protože to je vyšší týr. A jelikož jsem se s těma recenzema trošku spozdil, tak víc užitečnější bude recenze právě na tento stroj, než na typa 58. Recenze na typa 58 bude až po recenzi 34 jedničky. Tak, co tady máme? Máme tady čínský sedmičkový metko, jenž je velmi, velmi dobrý. Něco ve zkratce o něm. 100 mm dělo na týru 8 s alfou 280 vám umožňuje na soustřel dvou včetě sebrat polovinu HPček jakýmukoliv jinému sedmičkovému metku. 170 mm na věži pod dobrým uhlováním vás činí velmi dobrým držitelem hold-on pozicí. Obstojná mobilita vám umožňuje pohybovat se po bojišti. A celkově ten tank je neskutečně všestranný. Podíváme se nejdříve na dělo. Vlastně vy začínáte s tímhletím 85 mm dělem, který je i na tom Typanovi. Je to tohleto dělo, 5685JT, to je ono. A musíte na expitu, nebo dohromady dělo a věž stojí asi nějakých 30 000 expů. Takže pokud máte fríčka, určitě doporučuji, protože to stokový dělo není vůbec žádná sláva. Topový dělo vám přinese velmi zajímavé hodnoty. 7,59 rychlosti střelby, to znamená v praxi 7,9 sekund nabíjení s nabíjákem a velkým žrádlem, samozřejmě s posádkou, vám v kombinaci s alfou 280 damage na výstřel, co z čápeček, vygeneruje 2200 poškození za minutu, což je velmi dobrý. Tento stroj má velkou alfu a má i DPM na týru 7, to je vážně super. Taky má velmi dobrou penetraci na týru 7, jo. Celkově tento stroj by, pokud by byl trošku zlepšen, by mohl být na týru 8. Je to taková horší T-44 v čínské pozici na sedmičce. 175 mm penetrace na APčku, 235 mm na APCRku. Ty APčka stačí na hodně věcí. A když potkáváte IS-3, tak a IS-5, IS-6, takovýhle ptákoviny, tak prostě těch 235 mm vám stačí. Takže vlastně s penetrací vůbec není problém. 50 mm na Hčku, ty Hčka dokážou velmi štípnout, protože mají průměrný damage 350, takže do špiců dávat za 400 není vůbec nějak jako špatný. Jak jsem již zmiňoval, damage 280 APčko, 350 Hčko a 240 APCRko. Takže i když střílíte štípavý, tak dáváte velmi velký nadprůměry, než dávají jiný sedmičkový metka. Co se týče přesnosti, 0,385 při doměření, který není tak dlouhý, to 4,6 sekundy z maximálního kruhu, ale vy máte hodně velký kruh za pohybu, máte špatný gun handling, to znamená, že za pohybu při otáčení věží se ten kruh hodně rozměřuje. Vy když doměříte, tak to trefuje, ale na snapshotování byli vyjet, vystřelit za je, to vůbec není. Tak, co se týče takové výdrže, máme 1100 HPček, se stokou vyžijte teda, pokud jsme platu 1000, v stopou vyžijte teda 1100. Topová věž nám taky poskytuje 275 dohled s optikou a velkým žrádlem, to není, je to takový, myslím, základní dohled je 240 nebo 250 metrů, 250 metrů to bude asi, teď si to přesně nepamatuju. A umožňuje nějakým způsobem spotit, není to žádná tragédie určitě. Ale hlavní důležitá věc té věže je 170 mm vepředu, což je takhle, tato oblast kolem toho mantletu, ta opravdu dokáže hodně ocinkat. Je to i pod úhlem, protože ta věž je taková ta klasická čínsko-rusko-kulatá, tady tamto cinká, mantlet taky cinká, na boku je 120 mm, ale je to i díky takhle sklopení, tak i ty boky věže dokážou ocinkat. Zadek věže je pak nějakých 60 mm, takže to je docela nepodstatný. Každopádně toto by byla věž, která se pyšní opravdu velmi, velmi dobrým pancířem.
Máme tady osmičkový motor, je to stejný motor, který si můžete vyzkoumat na typově 58, stojí se 20 000 expů. Takže doporučuji už na té šestce, ať máte co nejpohyblivější tu sedmičku. Motor s velkým motorem, s velkým benzínem, poskytuje 272 koní, což při 572 koní, což při hmotnosti nějakých 32,5 tuny, dělá nějakých 16-17 koní na tunu. Takže to... Ten tank je pohyblivý, má maximální rychlost 50 km za hodinu, docela i rychle se otáčí, zhruba za 3,5 sekundy se otočíte věží kolem dokola, nebo respektive tělem kolem dokola, takže není problém se utáčet nějaký pomalejší cíle. No, to by bylo všechno z tohohle. Ještě jsem nezmínil celkový pancíř podvozku. Podvozek je na tom hůř, tady je 60 mm, tady je 45 mm, tady je 50. 60 napředku dokáže to odsinkat, protože vidíte, že ten úhel je tady docela velký, takže nějaký šestky třeba kromvelové, tak vás tam dokážou odsinkat. Na fejzak ideálně, když se nalepíte na nějaký tank přímo, tak to dokáže opravdu hodně odsinkat. Spoustu tanků vám nesklopí pak na spodní plát, může střílet do vršku. S tím, že pokud je ten stroj v haldownu, tak je jediný weak spot, jsou tyto dvě kopulky, které nablízko jdou trefit, ale nějakou další vzdálenost to nemusíte ani zkoušet. Na boku 40 mm stroj umožňuje docela pěkné sidescrapování, takže jde to proti šestkám, nějakým semičkům s menší penetrací, to jde. Zadek je velmi nepříjemný, protože tam dokážete hořet. Když už jsme u hoření a celkově u modulů tohoto stroje, tak moduly dostává docela často, dostává munici úplně stejně jako ruský metka, to znamená do levýho boku. Čínský metka hoří do vany, takže když střelíte do vany, tak tam dokáže zahořet, což je velmi nepříjemný. Můžete si všimnout, že ten tank je docela malej. Když se tady dáme filtr na sedmičkový stroj a podíváme se třeba na Rudinu, tak Rudina je fakt mnohonásobně větší. Nebo Panther M10. Je taky mnohonásobně větší. 343 taky mnohem větší. Dragon, i ten Dragon je větší prostě. Nemluvím třeba o těch velkých krabicích, jo. Ten stroj, tím jak je hodně nízký, tak má opravdu dobrý kamo bonus. Povedlo se mi outspotnout si T28 prototypa na 260 metrů. Ne, 160 ne, 230 metrů. Aniž by mě on spotnul a já jsem ho střílel, takže to bylo vážně úplně skvělý. Tady jsem si všiml, že tady je Twister Cup, tady je pohár a tady je logo Legionu. To je hezký, toho jsem si všiml, třeba tam bude někdy my. Tak, koukám ještě na vybavení, nabiják, doporučuji potom vylepšit moduly, abyste chránili líp moduly, optika, engine, akcelerátor, potom tam doporučuji zlepšený pancíř, protože to dokáže fakt podržet, gunlink drive i stabík, nástroje a tady asi bych dal ty, že ty spotřebáky se obnovují o 15% rychleji. Co se týče munice, má to 34 kousků, při nějaké opravdu hodně vypjaté hře by munice mohla dojít, mně už docházely APčka úplně, že mi zbývalo třeba maximálně 10 nábojů, ale že by mi došly úplně, to se mi nestalo. 25 APček, 6 APCrek, 3 Hčka, stačí to, ta penetrace je dostatečná, není potřeba to goldit nějak extra moc, jako jsem třeba dříve goldil VBčko, že jsem to jezdil ještě 0,25,5 ještě předtím než Hčkům. Než APCR-kům pokazili alfu. Provize tady mám takovej ten nejmultifunkčnější trojičku, benzín, protektivní kit a velký žrádlo. A co je oprav, samozřejmě obě opravy a adrenalin. Kamufláže vozím národnostní, protože to je prostě krásné, tam dává nějaký takhle vyblitý hnusný zelený kamufláže. Takže tak. Takže už jsem na týru 8. Na ten se recenzi na osmičku se budete moc těšit, až s tím zahraju nějaký dobrý bitvy. Vlastně zatím 3 bitvy, to není nic moc. A na typa 58, tak tam bude recenze zanedlouho, takže určitě sledujte můj kanál. Mám na tom stroji 89 bitev, 61 win rate a 1798 damage. Ten damage mě tam štve. Je to podobný damage, jako mám na typově 58.
což je šestka, mám tam přes 1700, tohle je hodně dobrá sedmička, mám tam pod 1800. To mě trošku irituje, ale mám ještě 11 bitev na toto ostovko a třeba budu mít seance samý 4000 a budu tam mít nakonec dvojku, haha. Ale to se bohužel asi nestane. Tak jo, takže teďka vám pustím, pokud se nepletu, 3 bitvy a na konci bychom si dali ještě jednu naživo komentovanou. Nebudu to už dál zdržovat a půjdeme na to. Tak, v první bitvě se nacházíme na mapě Doly. Jedu s četařem, který jezdí taky 34 jedničku. No a pomalu se vydávám směr kopec. Rozjel jsem dragon, který jsem hnedka dal krásnou sneaky ránu, skoro za 300, to nesuper ta alfa, že prostě vy ačkoliv nemáte třeba DPM jako 43 nebo Rudina, nebo třeba i ten dragon, tak ale máte tu alfu. A proto je pro tento stroj úplně skvělá taktika peekaboo, to znamená vyjet, dát ránu, zajet. Prostě tradeovat ránu za ránu s tankama, který tu alfu mají menší. On hlavně hrozně nepřátel, třeba ten tank nezná a neví tím pádem, jakou alfu máte a v tom je to úžasný, že vy dokážete hrozně překvapit, že dáváte takovýhle kousance. Mezi tím, co tady mluvím, tak jsem si tady střílel stroje, který najížděli pomalu na ten kopec, jako třeba tady tu T34 jedničku nepřátelskou. No a tamhle na levé straně už vidím je strojku, která teď vystřelila a proto nabím gold, který je opravdu dobrý. A s trochu štěstí snapshotu jsem udal za 222 přímo na štiku, na vrchní plát. No už budu mít zase nabito a teďka tady přemýšlím, co dělat. Sice vedeme, ale pošlou nás dvě heviny, už zabil našeho Koenigstigra a ti jestli pojedou dál, tak to odnesu já, protože já jsem nejblíž jim, jsem nejdál vlastně v našem týmu, co se týče, řekněme, toho hlavního choke pointu. No nicméně já jsem si všiml, jak na ostrov fičal Koenigstigr. Mezi nimi stihla cinknout ta IS-3 asi do boku věže, to by bylo to, o čem jsem mluvil v garáži. Tady jsem se teďka snažil mrcasit tak, aby na mě nemohl, ale ten Koenigstigr mě už tady trefil. Stroj má sice 11 HPček a je vcelku odolný, ale i 300, když dostanete za 3 kilče, tak to bolí, protože to je vlastně víc než čtvrtina HPček. Proto jsem nechal Koenigstigra Koenigstigrem, no a rozhodl jsem se, že si pojedu trošku potankovat toho Tankensteina a tu IS-3. S tím, že jsem věděl, že IS-3 budu mít zády, protože se zajímal o stroje na kopci. No a Tankenstein byl prostě bočkem, protože mě nečekal. A taky nebyl úplně chytrý hráč, jak vidíme. Tady jsem zkoušel ránu do té IS-3, bohužel on zrovna stihl zajet a jak jsem spanikařil, chtěl jsem zajet, abych já nedostal ránu. Protože teďka, kdybych dostal ránu, tak bych už byl pak na ránu od obou. To jsem si nesměl dovolit. Vždycky si musíte nechávat rezervu aspoň jedné rány, kdybyste náhodou schytali nebo potřebovali jednu ránu dostat, abyste zabili nepřítele. IS-3 se na mě začal točit, já jsem jí dal ránu a s tím, jak máte velkou alfu a docela i slušný DPM, jako 2200, to bylo o tom právě. Mohl jsem se nechat trefit a tím to mi umožnilo dát ještě damage a sežrat si druhý kill. To, že máte velkou alfu, vám umožňuje jako třeba tradovat i s heavinama, který mají jako... kolikrát ani nemají větší alfu, třeba Tigr má menší alfu než vy. Každopádně bylo to M-ko 3800 damage, high caliber spojené za nějaký ten sharpshooter, 2 killy, velký XP mám opět, protože jsem používal boostery, abych se rychle dostal dál, 12 base expu, četář bohužel tam dostal hodně velkou bídu na tom kopci, takže ten si z té hry odnesl pouze dvě rány. Neměl jsem žádný spotting, ale měl jsem krásně 17 ran trefených, 16 penetrovaných, 17 ran vystřelených, 16 trefených, 15 penetrovaných. Já si myslím, že je docela dobrá ukázka výkonnosti tohoto stroje v bitvě. To bude druhá bitva, která bude, mimochodem ten panter měl opravdu houfně si z Hetzera, který tam projel nalevo ode mě na začátku. Toto bude bitva, kde vám budu demonstrovat, nepodceňujte tanky, když sedíte v silném stroji. Já jsem se strašně doplácel, že tento stroj, já se ním prostě cítím hrozně sebevědomně. A kolikrát jsem na to doplatil a tahle bitva bohužel nebude výjimkou. Je to na mapě. Vy jste mě jednou vyhlásili v komentářích, že nevím, jak se jmenuje, ale ona se jmenovala Pouštní řeka, pak ji prej přejmenovali. Asi Oáza, nebo já nevím. Každopádně tam po levé straně tam sníknul typ 58, který už touto dobou zemřel, protože tam naletěl prostě mezi naše tanky, takhle se fakt nehraje.
Já si teďka pojedu ukrást nějaký damage do té T43 tady. Nabijím, nebo respektive ne, nabijím, zapínám adrenalin. S adrenalinem se reload tohoto stroje sníží na příjemných 6,6 sekundy. Neboli DPM se vyšplhá k 2500 plus. A s adrenalinem to je opravdu nebezpečný vozítko. Teď jsem chtěl trefit hečko do špice, bohužel dělo mě zakrtkoval. To je to, o čem jsem mluvil. Když nedoměříte, dokáže to netrefit a není problém, že to dělo netrefuje, když není doměřen. Každopádně tady jsem počítal, že ten špic dá ránu a o tomhle jsem mluvil. Kdybych měl sedmičkový metko, třeba T43, tak vím, že ten špic mi dá větší ránu, protože on má 220 alfu nebo 225 a já plus 200. Takhle jsem si mohl píknout a i přesto, že on mi dal high roll v podobě 250, tak já jsem mu dal 350 hečkem. Nebo 380, nebo kolik to bylo. To je špic na dvě hečka dokonán. Nyní jsem se dojel pro 43, která mi bohužel ještě stihla dát ránu. A tady teďka nevím, co ti hráči dělají, jestli nekoukají na minimapu, nebo jsou úplně slepí, hrajou to nohama, hrajou to ušima, já nevím. Každopádně tady ten Hellcat, já jsem ho chtěl zramovat, abych si neplítl ránu, ale nakonec jsem ho zabil normálně výstřelem. A tady Panther má 198 mm penetrace a to je to, o čem jsem mluvil. Facehugněte si nepřítele. Nalepte se na něj a on vás bude cinkat. Už po třetí mě cinknul s jeho brutální penetrací. A cinkne mě ještě jednou, než ho stihnu zabít. A ještě jednou mě cinkne, to už je po páté. A po šesté. A to už jsem si ho teda zabil. Panther mě šestkrát cinknul. Šestkrát 160 je 960 HPček. On mě ocinkal 960 HPček. Takhle lusknutím prstu. No a ty jste si mohli všimnout, že ta veka zůstala jedna V3. Tady jsem jí cinknul. Já jsem zkoušel. On se tam teda sfarmil nějaký tam šel a v kterečko na bázi toho Emila. Nebo on nebyl avk, ale prostě se ho sfarmil. Já jsem mu dal, ze tří jsem mu dal bohužel pouze jednu ránu. No a nyní já jsem neviděl, jaký má dělo. Pokud by měl to VKčko tu 88 mm, může mě zabít na ránu. Pokud má tu 76 mm, nebo 75, já nevím, co to je přesně za kalibr, tak jsem u něj na dvě rány. Problém je, že pokud má tu to menší dělo, tak nabíjí brutálně rychle. Tady se mi podařilo spotnout a díky mé výborné kamufláži on mě nespotnul zpátky. No a já jsem do teďka hrozně takzvaný overconfident, je to slovo v angličtině, to znamená jako přesebevědomělej nebo nějaký takovýhle slovo. No a já jsem věděl, že tady někde bude. Tak jsem si tady počkal. Počkal jsem si tady na něj a dal jsem mu ránu. A tady on mi dal tuhle stupni a já jsem se tady nějak, než jsem se stihl vymotat, než jsem se stihl srovnat prsty, tak on mě bohužel zabil. KV2 to už nevyhrál, takže týpek měl kolovan. Nicméně to nic nemění na pěkném výsledku bitvy, 3500 damage, první třída high caliber, zase sharpshooter a ostrostřel, to je vlastně to samý sharpshooter a ostrostřel, takže ta druhá medaile, za to, že jsem trefoval hodně rány v řadě. Tady jsem, koukám, prohodil pořadí screenu, to mě trochu spletlo, 18 rán vystřelených, 15 trefených, 14 penetrovaných, nebylo to úplně špatné. Spadl jsem 4 tanky, 4 tanky jsem rovněž zabil. Kolega tady v tom VKčku na přátelském týmu si dal docela pěkný kolobana. Ten tým opět moc nepotahal to sučko, neměl špatnou hru, ale jinak to nebylo fakt nic moc. No a třetí bitva. Mapa Slepá kolej, za mě osobně jedna z nejoblíbenějších map poslední dobou. Spolu s Kastýlí. Záleží v čem jsem. A pokud mám lighta nebo nějaký tank s dobrou věží, tak tato mapa opravdu vyhrává. Moje tři nejoblíbenější mapy jsou nejspíš Kastýlie, Kanál a Kanion. A tahle mapa, no, Kanál a Kastýlie určitě a Kanion s touhletou mapou záleží podle toho, v jakém tanku sedím. Dal jsem si na mid, spotl jsem 5 tanků a stihl jsem dneska krásnou ránu do IS-3. Nicméně ten tým prostě je hrozně vzadu, je hrozně, hrozně pasivní. Takže jsem hned napsal, jakože, co dělají. Je strojka mě trefila buď mi byl vidět blok, nebo mi trefila šťastnou ránu do věže. No a teďka po mně jede. Já dostanu bohužel ještě jednu ránu, pokud se nepletu. Tak se pletu, protože on si mě úplně přestal všímat. Já jsem mu dal krásnou ránu za 301 a ta 29 úplně pohotově zareagovala, zabila ho.
tady mi hodně pomohl a dost možná mi zachránil tuhle tu bitvu. Já jsem tady vyjel a zkoušel jsem to Rčko. Zkoušel jsem Hčko, nechal jsem si doměřit a když jsem věděl, že už zajíždí, tak jsem prostě pásl APčko. S tím, že jsem doufal, že tam doletí nebo ne. Ta rána tam doletěla. Tady se teďka despotne, nicméně já jsem věděl, že tam bude stát dál, takže jsem tam dal další ránu. No a teďka vidím, že to je Rčko, který je velmi příjemný, protože má DPMko a dokáže mě dosti slušně nakrájet. Trefilo mě to Rčko tam zezadu a i to druhý, který tady po mně jelo. Já díky po mým Hčkům jsem tady už ubral z plných HPček na těch 581, co má právě teď. Tady jsem mu dal APčko, nechtěl jsem riskovat Hčko, který nedá damage. No a tady to Rčko bude mít smůlu, protože mi dá ránu, ale nerolne si mě a já si ho zabiju. Takže to je můj první kill. No a je to 2-0, nicméně oni mají pořád ještě stále hodně tanků. Teď jsem se bál, že mě zabije to Rčko, který tam sedělo vzadu, ale já jsem trochu doufal, že už tam nebude a za chvilku uvidíme, že se už přesunulo, takže jsem se bál úplně zbytečně. Tady jsem věděl o této škvíře v té lokomotivě, kterou jsem mohl střílet toho Pershinga. A tady já jsem doufal, že to trefí. Trefil jsem tu škvíru, bohužel jsem tomu super Pershingovi trefil nějakou část věže, kterou jsem nepenetroval. To Rčko je tamhle, takže já se tady vůbec nemusím bát nyní. Pershing udělal tu chybu, že couvnul, ukázal mi bok věže, takže já jsem ho mohl dorazit. To byl můj druhý kill. No a nyní si jenom dojedu pro tamhle tu T34 a IS-ko. T34 dám ránu, ona se pak docela rychle rozpadne, protože naši už pušujou. A to IS-ko už se na mě taky vykašlalo. Kouká na moje spojence, já jsem dostal tu příležitost do ní dát ještě jednu ránu a teďka pokud se nepletu, tak ještě druhou, ale tanky už vyžrat nestihnu. Takže to byla taková docela fakt pěkná bitva. Tuhle bitvu bych vypíchl kvůli ukázek flexibilitě toho stroje, všestrannosti, tak necelých 3900 damage, druhá třída, nevím proč druhá třída, nevím proč tak málo expu. High Calibr, co tam byl, Levajzlova medaila, spojenec asi, dva killy, no ten tank začalo hrát víc lidí, takže možná protože tohle je ace z posledního dne, co jsem to grindil, neboli ze dneška. No a 15 ran vystřelných, 15 strefených a 14 penetrovaných, tady to bylo opravdu znamenitý. Každopádně podíváme se na tu live komentovanou bitvu. Tak, pustíme si jednu naživo komentovanou bitvu. 90. bitva to bude. No, nebudeme zdržovat, pustíme se do toho. Tak, doufám, že dostanu, no, asi nás to hodí do osmiček, protože bylo hodně osmiček v queue. No, my nemáme úplně špatný tým, ale... Tak, jakož mají Pershingy, což jsou stroje s docela slušnou penetrací na APCRku, jak budu mít asi trošku strach jet úplně doleva, ale asi to zkusím. Zkusím kolnout tým, ať jede se mnou, jako doleva. Uvidíme, co se bude dít. Tak, tady je krásně vidět pohyblivost toho stroje. Že jsem nezmínil depresi, to znamená sklon děla dolů, je to 5 stupňů, není to nějak strašný, ale není to ani žádná výhra, ale neměl jsem s tím vysloveně nějaký problém, on jak je ten stroj nízký, tak přes spoustu kopečků by se musel mít depresi třeba 10 stupňů, takže pro normální hraní mi to úplně stačilo. S tímto strojem jsem, když jsem byl na topu, tak jsem se nebál s ním hrát opravdu trošku jako s takovou měkčí hevinkou, protože díky té silné věži, tak ten stroj je opravdu velmi spolehlivý, co se týče hull downu, zvláště proti strojům, který nemají příliš velkou penetraci. Tak, tady zkusím nějaký pixel shot na věžičku toho Pershinga. Povedlo se. No a teď už budu agresivnější. Ten Pershing je už na dozobnutí. Ta 49 to mi tady krásně umřela. Tady dělá živej štít. Nechat, jak mohla tahle rána neprobít upřímně. Měla probít za každou cenu tohle. To je takový, když mám pocit, nebo když ten stroj mi hrozně sedí, ale nejde mi.
taky lidi, kterým sedí, tak na tom stroji mají klidně i 2200-2300 damage, což je na sedmičku fakt sluším. To jsem měl třeba na Rudině, která zase sedla mě. Ale jak jsem, já samozřejmě se postupně vyvíjím a měním svůj preferovaný playstyle, takže ani, takže dnes už ani mě Rudina nějak extra nesedí. Ale fajn takhle těm osmičkám prostě plivat za 280. Není to vůbec špatný. Bohužel tuhle tu bitvu jsem opravdu prodal. To nebyla 100% ukázková hra, jak hrát tento stroj. No, trošku škoda. Jsem vám neukázal, jak se ten stroj chová jako v reálu, nejenom když to jsou nahraný a uložený bitvy. Vybran z několika několika desítek bitev, který jsem celkově zahrál. No, penetrace mi stačí v pohodě na přední plat Kenix Tigra. Je ten Pershing, mě tady prostě bude vytlačovat, no. No, 3 Hčka, nevím proč. Tady jsem už umřel, mám ten další 3 Hčka, byl to docela hloupej. Každopádně to nedopadlo úplně šťastně. Je strojka vůbec nějak netuší co a jak. Nic, nebudeme se tady nadále zdržovat. Ukončíme to. Takže já vám moc krát děkuju, že jste se podívali na toto video. Doufám, že vám tato recenze byla nějakým způsobem užitečná, že si něco vezmete a pomůže vám při hraní tohoto stroje. V nejbližší době se můžete těšit na recenzi typa 58 neboli šestky a na T34 dvojku neboli osmičky. Já jsem Xero, ještě jednou moc děkuji za sledování, dejte like tomuto videu, pokud se vám líbilo, dejte odběr tomu kanálu, aby vám nevynikla další videa z mé tvorby, konkrétně recenze na další stroje z této linie. Ještě jednou jsem Xero, děkuji za sledování, mějte se moc hezky a ahoj.